Tak takovýhle krasavci se už více než půl století mohli prohánět po našich silnicích. Kapotované motocykly by určitě nepatřily k běžnému vybavení každé domácnosti. Mohli ale rozšířit trh a stát se na něm pověstnou třešničkou na dortu. Pan Anderle, jak se říká, to byl pilot z boží milosti. Byl odsouzen původně údajně k smrti. Minulost de facto třídního nepřítele určitě neumožňovala to, aby se ten projekt dovedl do, řekněme, konečné, to znamená komerční fáze. Mohlo to přinést republice poměrně dost velký profit ekonomický, dost velkou prestiž zahraničí. Budu vám vyprávět příběh kapotovaných motocyklů a jejich tvůrce pana Anderleho. Nazval je jednoduše a česky Dálník. Oba měli před sebou po druhé světové válce slibnou budoucnost. Osud a hlavně rok 1948 ale rozhodli jinak. Rok 1948 znamenal pro pana Jana Anderleho začátek 19-letého utrpení, ponížení a trápení tvořivého člověka, člověka milujícího volnost, pilota evropského měřítka. Jeho talent se poprvé projevil už 26 let před komunistickým převratem. Začal létat v roce 1921, respektive 22, dokončil elementárku, co by 22-letý člověk, a od začátku vykazoval obrovský talent pro létání, pro cit, pro letadlo, pro stroj. Takže byl okamžitě ohodnocen svými nadřízenými jako skvělý učitel létání, také v podstatě se tím okamžitě začal živit a sloužil v armádě až do roku 1929. Pan pilot byl pochopitelně talentem, který v sobě měl, i když je zajímavé, že v základním výcviku mu dokonce jeho instruktor doporučoval, aby to nechal. Ale Anderle byl úžasně houževnatý člověk. Ten prostě to nepustil a stal se skutečně mimořádně úspěšným pilotem. Létal například v české reprezentaci sportovních letadel na mezinárodních soutěžích Challenge, což byly veliké celoevropské závody sportovních letadel. A kromě toho, od onoho roku 1929 pracoval jako zalétavací a zkušební pilot firmy ČKD. Mimo to také jako zanícený technik se pokoušel vytvořit dopravní prostředek, který by spojoval radost jízdy na motocyklu s pohodlím osobního automobilu. A tak vlastně vznikla celá řada jeho projektů. Pro něž rovněž vymyslel zajímavý český termín jméno Dálník. On předpokládal, že to bude ekonomická alternativa normálních automobilů, jak on striktně už tenkrát napsal, až Arab zavře pípu. Ta perioda tvorby dálníků Jana Anderleho začala už před druhou světovou válkou a vlastně to jeho vrcholné období bylo v období druhé světové války. Z jednoho prostého důvodu nesměl létat. To znamená, ty jeho hlavní a klíčové první konstrukce, dálník 1, dálník 2, z kterých se tedy bohužel žádný nezachoval, vznikaly přesně v období protektorátním. První dálník vyvíjel někde až do roku 40. Filmový týdeník z roku 1941. Šéfpilot Anderle zkonstruoval si malé dvousedadlové vozidlo, které nazval Dálník. Je to vozík na dvou kolech. Přední kolo žene motor o výkonu 19,5 koňské síly. Dálník 1, nebylo to zcela uzavřené vozidlo, bylo to vozidlo, kde seděli dva lidé vedle sebe, bylo řízeno řídítky, zaplechovaná konstrukce od známé firmy Sodomka a de facto ten dálník 2, což byl vlastně následný model, ten už v sobě skrýval ten základní princip, to znamená, že byla uzavřená kabina. V klidu se opírá vozík o dvě kolečka, která se dají při jízdě zdvihnout pedálem. Vozík má dokonalou stabilitu. Váží pouze 380 kg, spotřebuje 4,5 litru benzínu na 100 km a docílí rychlosti až 120 km za hodinu.
Této rychlosti napomáhá dokonalá průdnicová karoserie. Šéfpilot Anderle postavil vozidlo, které je v provozu levné jako motocykl a je současně pohodlné jako automobil. V tom roce 1945 v podstatě se propojily prakticky všechny letecké podniky do takzvaného organizačního celku letecké závody. A pilot Anderle, který byl celou válku v podstatě veden jako zalétávací a tovární pilot v závodě ČKD, se stal zalétávacím a továrním pilotem leteckých závodů. A protože mohl opět létat, tedy být svobodným, udělal ve svém soukromém vývoji dálníků přestávku. V té době byl požádán Aerovkou, aby zalétal Aero 45, protože Aerovka pochopitelně si dělala velké plány s tímto letadlem a věděla, že právě Anderle je ten povolaný, který by ty zalétávací lety udělal nejlépe. Při aerosalonu v Paříži byl vážný zájemce, byl to jistý pan Riebel, byl to továrník francouzský z textilních továren, který s tou 45 chtěl létat do severní Afriky, ale že si tu 45 koupí v tom případě, když mu zaručí, že ho pan Anderle bude učit létat. Výroba v Aerovce trošičku pokulhávala té první série, takže jeho letadlo bylo hotovo až někdy v prosinci roce 49. Protože Aerovka chtěla splnit, jak se říká, normy, plány, tak za každou cenu chtěla letadlo dodat zákazníkovi před koncem roku 49. Takže pan Anderle dostal v podstatě takový tichý pokyn, aby odletěl s tím letadlem do konce roku 49 a předal ho ve Francii. Celý ten prosincový let proběhl ve velmi špatném počasí a když Anderle přistál bez potíží ve Francii, byl pan továrník Riebel tak nadšený, jak strojem, tak jeho pilotem, že požádal, aby s ním Jan Anderle letěl do Afriky a cestou ho naučil nové letadlo bezpečně ovládat. Pan Anderle souhlasil. S tím letadlem odletěl pan Anderle bez toho, že by měl jakékoliv povolení z Česka. V té době už to bylo po únoru 48, tak to bylo velmi odvážné rozhodnutí. Pokud kdokoliv, včetně pana Anderleho, byl v té době v zahraničí a překročil lhůtu, která byla dopředu daná, tak se dopouštěl porušení zákona z pohledu platného zákona. A i když se vrátil do státu zpět, tak v tom případě s ním bylo zejména v 50. letech zavedeno příslušné řízení, protože už sama tato skutečnost znamenala, že byl podezřelý ze špionáže. On to bral spíš tak, že vyhovuje zákazníkovi, že mu ukáže, já nevím, do Casablanky, jak se s tím letí, a jak to se ovládá, všechno zaučí, pak se vrátí normálně linkou zpátky. Vraceli se v dobré víře, že něco takového nemůže být interpretováno jako velezrada nebo dokonce nějaký pokus o špionáž. Byli to zkrátka občané, kteří ničeho se nedopustili. Byl vytažen přímo z letadla, asi když přistál, odvezen. V lednu 51 měl proces. V podstatě byl obviněn naprosto nespravedlivě, že ten svůj výlet v podstatě udělal tak, jakože on je agentem cizí mocnosti a využil ho k předávání zpráv a byl odsouzen zpočátku k trestu smrti, pak na doživotí, pak se ten trest poněkud snížil, myslím, na 15 let. Takhle úžasně talentovaný pilot, který znamenal pro československé letectví a pro československé letecký průmysl obrovský kapitál, zmizel ze scény. V konečném výsledku byl v trestném táboře v Jáchymově 5 let a kutal v dolech a tomu podlomilo zdraví natolik, že pak 2 roky se léčil ještě ve vězeňské nemocnici a to v podstatě také byl vlastně trest. Takže 7 let byl zavřen, propadl mu majetek, všechno. Po propuštění z vězení ještě pracoval 6 let na nucených pracích na Lipenské přehradě.
motivem jeho odsouzení bylo to, že i po propuštění nesměl nikdy sednout do aeroplánu. A proto se vrátil v průběhu 60. let zpátky k dálníkům, kde se mohl do jisté míry a částečně technicky realizovat. Sám ve svých pamětech, pokud vím, mluví o 16 až 17 různých vehiklech, jak on píše, které různých typů, různých variant sám vyrobil. V tom období 60. let byl založen a jím iniciován a veden klub stavitelů dálníků. Jednalo se o sdružení nadšenců, kteří, řekněme, v amatérských podmínkách se pokoušeli rozvinout ten princip dálníku do komerční podoby. Dokonce se tomu věnovali lidé v továrně Karosa, kde vznikl celkem elegantní dálník, z kterého se tedy do dnešních času zachovala pouze karosérie. Samozřejmě v systému těch 60. let všechny tyhle konstrukce skončily tam, kde skončily, to znamená v garážích těch nadšených stavitelů. Všechny tyhle svá řešení si nechával patentovat. A pak, když měl hotov patent a výkresovou dokumentaci, tak to nabízel, vyloženě nabízel firmám, které u nás vyráběly motocykly, Javě, ČZ-u. Nikde o to v Česku nebyl zájem, prostě ani mu neodpovídali svým způsobem. Hlavním důvodem toho, že tyto projekty nepostoupily o ten krůček dále, byla skutečnost, že obecně jízda na motocyklu, ať je kabinový nebo obyčejný, to je absolutní svoboda. A historie životní Andrleho v tom nepochybně hrála klíčovou roli. Minulost de facto třídního nepřítele určitě neumožňovala to, aby se ten projekt dovedl do, řekněme, konečné, to znamená komerční fáze. Mohlo to přinést republice poměrně dost velký profit ekonomický, dost velkou prestiž v zahraničí, protože to nikdo do této podoby, tak jak to pan Andrle vyvíjel a vymýšlel, nikdo nikdy nedotáhl. Takže v době, kdy to bylo vymyšleno, připraveno k sériové výrobě, tak to mohlo být velice šikovná alternativa a možnost k těm dalším náhradním vozítkům, které se v Evropě poměrně dost rozšířily v té době. On emigroval v roce 1967 v červnu a takovým zvláštním způsobem po dlouhých letech dostal konečně devizový příslib, jak se tenkrát říkal, výjezdní doložku, aby mohl navštívit své příbuzné. Emigroval s tím svým dálníkem frontkárem, objel s ním polovinu Evropy a potom se tedy usadil v Milhůzách. U svého dávného známého, u pana Riedla, dohodl se s panem Riedlem, pracoval pro něj, pracoval na letišti. A opět mohl létat. Na té fotografii je vidět jeho obytný přívěs, ve kterém bydlel v zimě, v létě a prostě dal přednost takovému improvizovanému způsobu života předtím, než by se vrátil. Když bylo panu Janu Andrlemu 76 let, přišel definitivně o letecká oprávnění vlivem stáří a po třetí, byť trochu náhodně, se vrhl do konstrukce dálníků. A v té době měl právě to štěstí, že se potkal s panem Wagnerem, který mu nabídl vlastně jakousi kooperaci na vývoji a výrobě finální podoby dálníku do té podoby, jak on měl sám svoji představu. To spojení na pana Wagnera vzniklo tím, že Andrle ho zaměstnal jako zámečníka ve firmě, kterou řídil. To byla to německá firma, to znamená, to spojení vzniklo shodou náhod. Dass gleichzeitig diese Luftfahrtentwicklung in Deutschland in einer Krise war. Das heißt, wir suchten nach einem anderen Produkt, das man hätte herstellen können. Und ich kam dann auf die Idee, so einen Dalnik mit Segelflugzeugtechnologie, mit einem selbsttragenden Monocoque und mit modernen Motorradmotoren und mit einem servo betätigten Stützwerk zu konstruieren.
Zásadní zásluhou Jana Anderleho je skutečnost, že vůbec právní přihlášení dálníků k běžnému provozu bylo provedeno ve Švýcarsku na základě jeho konstrukcí. To znamená, ta skutečnost, že ty dálníky existovaly v tehdejším Československu, výrazně pomohla k tomu, že ty dálníky se mohly vůbec oficiálně dostat na silnici. Also mir hat diese Zusammenarbeit sehr viel bedeutet, weil ich natürlich gesehen habe, dass mit seinen Ideen hier etwas zu machen wäre. Und wir haben ja auch etwas daraus gemacht. Jan Anderle se dožil sestavení prvního prototypu novodového kabinového motocyklu dálníku ve Švýcarsku. To znamená, dožil se dokonce první výstavy, 2 měsíce po oficiálním předvedení prvního kabinového motocyklu nové provenience zemřel, ale sám se dosti intenzivně ještě podílel v tom svém vysokém věku na technickém a konstrukčním řešení toho nového dálníku. A to je vlastně jeho odkaz. Všichni jsme přišli odchodem Jana Anderleho do emigrace o šanci. O šanci využít otevřený prostor na trhu k realizaci dálníku. V době, kdy Anderle odcházel, byl československý motocyklový průmysl ještě na velice dobré úrovni, letecký průmysl na špičkové úrovni a symbiózou těchto dvou technologií jsme tehdy mohli mít v ruce bezkonkurenční celosvětově unikátní produkt. Dodnes jezdí po silnicích vozítka, o která v tehdejším Československu neměl nikdo zájem. Jsou dnes spíše také známá jako švýcarský ekomobil. A přitom stačilo tak málo a po cestách se mohl prohánět český dálník. Spisovatel, skaut, bývalý politický vězeň a autor mnoha televizních a filmových scénářů Jiří Stránský neúnavně upozorňuje na nedemokratické praktiky všech režimů, které zažil. Vzkaz za chvíli.